Šimečková, Šána. Takhle jednou z rána stane bourák Šána. Zastouzí jedné zrcadlo a hodí do něj kukadlo. Řekni zrcadlo, kdo je v zemi kdo je na koli zdejší, nejhezčí a nejkrásnější? Ty, Šáno, krom jednoho hosíka, a to jsi Standy Smolíka. Smolíka, toho lejdáka, z kolí Jana Babáka. I zbalí Šána své zbrojnoše, Adama Majdla Chovoše. Táhnou spolu na taufry, poslouchat Riči a Tovery. Tam všichni skočí na Smolíka, který jen tiše říká. Auche, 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 nejhezčí je nauche. Nebuď Šáno tolik pyšný, nejsi v srdce vůl, nebo zůstaneš jako v poděku.